ale dneska koukám, že do něj budu blátit sám asi. Dneska mi Vesemir asi nepomůže, co? Co je to za příšeru? To je čert, kamaráde. To je čert. A je to slabý čert, mimochodem. Každopádně, ty vole, to bylo easy dneska. Hej, červený mutagen. Červený mutagen, to my chceme. To, zrovna to jsme potřebovali. Pecka. No nic, no. Slabý čert. Slabej čert. Jak se tady válí. Udělám z tebe omeletu. Nasekám tě do karbanátku a dám tě předhodit psům.